Přijde jí, že žije úžasný život a doufá, že bude objevovat nové a nové kláry. Klára je v tomto případě ona sama. Divadlo je pro ně základ a bez něj by prý nemohla být. Navíc v jejím případě jde o divadlo kultovní, kde perlí už 22 let. Divadlo Davidské. Aktuálně v Ibsenových přízdracích a v české televizi nedávno skončil seriál, kde hrála samo sebe a včera skončily minisérie Živé terče. Klára Melíškováním hostem. Vítejte, dobrý den. Mm -hmm. Dobrý den. A od mikrofonu Českého rozhlasu plus Barbora Tachycí. Osobnost plus. Paní Kláro, víte přesně, kdo jste a co od života chcete a co to je? Mám pocit, že to vím, že to vím víc třeba než před pěti, deseti, patnácti, dvaceti lety. A čím dál tím víc to zjišťuju, objevuju a pořád se to mění ale myslím si, že ten základ zůstává jako pořád stejný. Mám pocit, nebo rozhodla jsem se, že chci jít prostě cestou lásky a pravdy. A nestydím se za to. A stavím se za to. A chci dál objevovat samu sebe, protože si myslím, že pořád ještě pořádně nevím, kdo vlastně opravdu jsem. No a víte, proč se vás ptám? Protože jsem našla vaši kouzelnou větu v časopise Exkluziv. Před pár týdny jste tam řekla, cituji, žena nemusí být na první pohled krasavice, ale když je v souladu sama se sebou, je v nějaké harmonii a když ví, kdo je a co od života chce, tak je krásná. Jo. Takže ale vy tyhle atributy splňujete, nebo ještě malinko chybí. Ještě malinko chybí, ale třeba teď, ve svých 47 letech, si připadám vlastně nejvíc krásná a sama sebou, jak jsem kdy byla. A doufám, že to takhle bude pokračovat. Klára Milíšková dává mi zapravdu, sedí u nás ve studiu Českého rozhlasu Plus. E, měla jste nějaké životní období, kdy jste se sama sebou e, necítila úplně? No, bylo to, já mám pocit, že to bylo do mých 19-20 let, než jsem se dostala na damu. E, měla, měla, měla jsem pocit, že vlastně vůbec nevím, kdo jsem, nevím, co mám ráda, co nemám ráda, co chci v životě dělat. A až jednou stalo se mi vlastně v životě to, a to já jsem nad tím teď přemýšlela, to byl impuls, impuls který mě rozjel tím směrem, kterým já se teď vydávám. Bylo mi 19 let, stála jsem v Roudnici nad Labem, odkud pocházím na náměstí. Přišla ke mně na moje profesorka tělocviku, paní profesorka Malečková, a říká mi, proč ty neděláš modelku? A já jsem říkala, jak máš tak dlouhé nohy. A já jsem říkala, <laughs> že já vůbec nevím, jak bych to dělala. A tak já mám křečovou žílu na noze, já to prostě dělat nemůžu, já se stydím odhalit nohy. A, tady a ona říká, A ona říká, já vám zařídím tady u primáře v Roudnici operaci a můžete jí dělat modelku. A já jsem říkala, tak jo. Takže ona mi opravdu zařídila operaci. Já jsem do dvou měsíců šla na operaci, nechala jsem si vyoperovat žílu, dva měsíce se to hojilo, já jsem si potom našla kontakt na agenturu nebo školy pro fotomodelky a manekíny. Absolvovala jsem tu školu. Chvíli jsem to dělala, což ale nebylo vůbec důležitý, ale hlavně jsem se dostala do Prahy a už se to všechno rozjelo tímhle tím směrem. No, já se musím přiznat, že jsem byla fascinovaná, když jsem četla, jak jste toužila hrozně se dostat na filozofii nebo VŠE a v podstatě damu jste brala jako druhou až druhou řadu těch vašich tu žep, no já, já, když jsem si právě přečetla požadavky, že člověk musí být jako talentovaný, musí být tvořivý, musí mít nějaký vizuální předpoklady, já jsem si vůbec jako ani, ani, v jednom jako tom atributu jsem se vůbec necítila výsilná v té době. Takže jsem si říká, a navíc jsem si myslela, tam se dostávají prostě asi jenom lidi z toho okolí, nebo vůbec jsem netušila prostě z toho malého města, jak já bych se tam prostě jako dostala. No, no mně to připadalo trochu tak, že jste moc a moc chtěla jít na školu strašně zábavnou, jako je Vysoká škola ekonomická. <laughs> a pak jste ne, ne, ne. se smířila s tou nudou, která je na damu. To byl šprajc, to byl šprajc, protože já jsem ze zemědělské rodiny a můj tatínek má vysokou zemědělskou, bratr má vysokou zemědělskou. A oni jak viděli, jak já se nějak jako zvlášť neprojevuju. Neprojevu. Já jsem měla gymnázium, roudnický gymnázium. Takže říkali, no tak co s tebou, no tak půjdu, tak taky na zemědělku. A já, to byl zrovna rok 89, revoluční rok, a já jsem se jakože zbouřila, že nepůjdu na zemědělku. A řekla jsem, a půjdu na ekonomku, kde jsem samozřejmě úplně vybouchla. Další rok jsem zkoušela filozofii, kde jsem taky úplně vybouchla, protože to bylo spíš jako ze Šprajců, než že bych jako hrozně se tam chtěla dostat. No a pak jsem procházela různýma zaměstnáníma vlastně v Praze. Dělala jsem vesměnárně, dělala jsem cvičitelku, chvíli jsem dělala tu fotomodelku, učila jsem na základce. No a pak, mě, pak jsem našla jednoho dne, což byl další impuls, který mi pomohl se vydat tímhle tím směrem, kterým se teďko, kterým se ubírám. Že mi opravdu někdo na ulici hodil lísteček do tašky, že mě manžele Laurichovi připraví na talentové zkoušky z herectví. A já jsem to doma našla a já, se, já jsem si říkala, aha, no tak já vlastně nemám co dělat, já už nemám co ztratit. Ale to znamená, že vy jste neměla žádnou vazbu k divadlu nebo ne. emoce ne. k divadlu, ne. žádné ochotnické divadlo, ne. láska nic. k divadlu. Ne, nic. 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 To nic. vzniklo expost. To vzniklo, to bylo nějaký takový pocit, který jsem si uvědomila, že celý život od dětství jako v sobě mám, že mě vždycky fascinovalo, to mě bylo asi sedm let, jak se dostanou ty lidi do televize. A já jsem si představovala v těch pěti, šesti letech, že po světě lítají kamery a natáčí normální život a potom je nějaká rada, která vybírá z těch záběrů z toho Tak světa. se začala snažit, tak jsem kdyby se normálně hrála, Tak jsem se normálně fakt hrála, že mě sleduje kamera a že co, kdyby někdy, co kdybych někdy měla to štěstí a oni mě vybrali a já byla potom v televizi. Takže byly tam takovýhle spíš jako takovýhle momenty v tom mým životě, než, že, a nebo jsem hrála různé scénky, jsme hráli jako ve škole, ale Nikdy nic jako, nikdy, zásadního. Nikdy zásadní, Říká Klára Melíšková, hvězda Davidského divadla, která je dnes s námi ve studiu Českého rozhlasu Plus. Prozřete, musíte se učit na takovou roli, kde hrajete samu sebe? Ne, že si či... se zkázatého no, no, divadla. No. No, jen, jste... no, jenom ten text. Musela jsem se naučit jenom no, ten text. Ale na to se ptáme, že jste se musela naučit text, když to má být to, co normálně říkáte. Toto. No, je to, byl, byl to napsaný scénář od Ondry Hýbla a Mirka krobota, takže je pravda, že některé ty věty opravdu ve skutečnosti jsem řekla, tak jak tam byly, ale byly daný do dialogu. Hmm. A... Je pravda, že i někdy i ten dialog opravdu proběhl tak, jak tam byl, ale musela jsem to prostě zahrát. Um, to musí být zvláštní. Hrát samu sebe, je? No je, je to vlastně velmi zábavný, protože jak se tam všichni hodně dobře známe a opravdu některé ty scénky jsou opravdu jako ze života, který jsme, který jsme opravdu zažili. A teď, když, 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 se, když se to hraje, tak se to vlastně musí hrát s lehkým odstupem. Jako ne, nemůžu, nemohla Nemohli jsme to jako říkat tak, jak to bylo opravdu ve skutečnosti jako bylo, ale s tím vědomím, že se na to potom někdo bude koukat a to z toho dělá potom to zábavno. Um, prý jste tímhle seriálem, a připomínám, že mluvíme o zkáze divického divadla, prý tímhle seriálem polarizovali diváky. Jedni to nemohli si vynachválit. Halo a druzí se zase nemohli vynadávat, abych tak řekla. Jak vám bylo, když jste ty reakce viděla nebo četla? My jsme s tím počítali trošku. My jsme si říkali, že tenhle ten formát a tenhle ten druh humoru i ten žánr nebude úplně pro všechny, že to bude spíš pro Méně lidí než víc, ale s tím Mirek, s tím Ondrou do toho šli a my vlastně potom taky. Že jsme si říkali, že i tak to za to prostě stojí, že i když, i když ta sledovanost třeba nebude úplně jako velká, nebo ne všichni s tím úplně půjdou, tak i tak to stojí za to pro nás to udělat, protože to byla taková zábava. A pro vás. Pro nás, ale myslím si, že i pro těch pár, jako byli, nebo u nich, u nich nebylo pár, u nich bylo docela hodně, hmm. že, že i tak to stálo za to. A nebylo trochu, podle vás, nešťastné nasadit skázu Davidského divadla po tom hyperpopulárním mostu? Já mám pocit, že to běželo po mostu. Asi jo, ano. ale teď nevím. Běželo ano. to po ano. mostu. Ano. To, ale o tom nerozhodujeme my. Ne, jasně, jestli no no. vám to nepřišlo... Hmm. Já, já, myslím, že to je jako, že každý, ten seriál byl úplně jiný. Že most byl fantastický, podle mě, úplně. A Skáza byla zase skvělá v něčem jiném. Takže si myslím, že to je takhle v pořádku. Tak já tady připomenu jenom dvě ty reakce, o kterých jsem mluvila. Už dlouho jsem se tak nepobavil, kam se hrabe most. Byla je, byl jeden typ reakce a druhý typ byl, Humus hovadina zahercuje mi stydno. A úplně chápu. <laughs> <laughs> úplně jim rozumím, úplně jim rozumím, co těm lidem na to vadí. A vlastně soucítím s nima, ale prostě takhle to je. Tak, tak se na to neměli koukat, no. Klára Melíšková, eh, hostem Osobnosti Plus eh, dneska. Eh, ve vašem CV na ČSFD, díváte se tam někdy? Mimochodem tam jsou hmm. zajímavé na ČSFD... Eh, Komentáře ne. Taky komentáře tolik ne, jako ohodnocení těch jednotlivých... Občas to čtu, občas to čtu. A už vás tam nějaké ohodnocení zklamalo? Mm, zklamalo? No, jako vyjádřilo se tam o mě jako nelichotivě, že, že někdy, já jsem jednou tam třeba našla Klára Milíšková se směje jako kráva. Už se na to opravdu nemůžu koukat. A taky jsem si řekla, jo, chápu to, že někomu... Ne, ale tam tak třeba, křípadat. jestli jsem to dobře zaregistrovala, tak je, tam e, strašně nedobře dopadly e, vaše trapné padesátky. No, to byl trošku až nešťastný. úplně nepovedly. Když ale... jsem si uvědomila, jak se říkala, jak ve vás ta, každý scénář musí něco zažehnout, abyste do toho šla, tak jsem si říkala, jak vás něco takového, jako byly trapné padesátky, mohlo ve vás něco zažehnout. No víte co, mě to právě mě oslovil Michal Vajdička, což je divadelní režisér, s kterým já jsem dělala u nás v divadle dvě věci, které dopadly fantasticky. Michala mám moc ráda a on mi říkal, že by to, že by to chtěl, že, chce, že, to chce dělat s, divad, s, divadelníma herečkama. A že si myslí, že s tím scénářem budeme moc ještě pracovat, že se to bude vyvíjet. Byli tam vlastně uh, skvělí lidi byli obsazení do toho scénář, teda do toho seriálu. Takže já jsem si říkala, jo, když tam bude Michal, když tam budeme my, když tam budou tyhle ty lidi, tak si myslím, že ten scénář jsme schopni ještě někam jakoby posunout. Ale asi se nám to úplně nepovedlo. Já jsem si myslela, že když jste tak pečlivá při výběru rolí. Takže eh, nespoléháte na to, kam to dovedete, ale čtete černé na bílém, odkud kam seriál nebo hora nebo film jde a podle toho se rozhoduje. Víte co, no, máte vlastně pravdu, ale v tenhle, v tuhletu chvíli mě strašně bavilo si zkusit tuhletu bláznivou ženskou. Já jsem do posoval hrála, hrála samý takový dramatický, sociálně jako těžký jako případy nebo charaktery a já jsem teď měla pocit, že si musím zahrát tohleto, i když ten scénář úplně nebyl dobrý, tak já jsem tomu Michalovi a těm mým kolegům prostě natolik věřila, že nás to bude bavit. A je pravda, že to natáčení bylo prostě skvělý, že my jsme se jako velmi bavili. A když jsem potom viděla ten výsledek, tak se říkám, no tak asi jsme se bavili víc na place, než potom Ale mně se zdá, podle toho, co říkáte, jak se smějete, že vlastně mnohem důležitější pro vás je, abyste si užila um, dobré věci v době natáčení čehokoliv, než potom, co z toho vyjde. Ne, to taky není pravda. Užela jakoby ve smyslu, nacházíte se jako v určitém momentě života, se nacházíte v nějaký jako situaci nebo rozpoložení. A já jsem třeba díky těm trapným padasátkám odmítla vlastně skvělou roli v dramatickém seriálu. A nelituju toho, jestli mi rozumíte. Protože vím, že já jsem i se vším všude, i když jsem tušila, že to nebude úplně ono. Já jsem prostě věděla, že musím teď projít jako tím letím. Říká Klára Melíšková: Kdybyste e, zaslechli tu a tam nějakou ránu, tak to Klára Melíšková jenom emocionálně bouchá do stolu studiového, abychom věděli, že jí o to, o to opravdu jde, <laughs> o to, co říká. Ne, e, vážně. Pokud jde o necháme trapné padesátky trapnými padesátkami, předpokládám, že to nebyl váš styl humoru, který tam se objevoval. No, musím říct, že trošku jo. Ne. <laughs> trošku jo. Já občas to mám prostě ráda, jako takovýhle. No, dobře. Já tomu říkám krávování. No, mm, je to úplně, mm. je, to, je to na hraně až ne, za hranou, ale prostě... Ne, tak to je to objevování no. dalších, dalších a dalších klár. Můžeme tomu tak říkat, ano, ano, ano. ano. Je to těžké, nebo vám to jde úplně přirozeně o sobě říkat ty věci, které říkáte, na nic si nehrát. Tenhle humor mě baví, i když je hrozný. A je mi tolik a tolik a cítím se takhle a takhle. To máte nějaký vnitřní uh, klid, že to můžete říkat? Nebo? Jo, teď, už jo, teď už jo, protože já mám ráda vlastně tu transparentnost. A myslím si, že, že ten svět potom bude lepší, když lidi k sobě budou upřímní, když k sobě budou otevřený a když budou prostě transparentní. Tak vy jste ten typ kamarádky, která té druhé kamarádce řekne, ano, dnes máš ránu. Hmm, jako když vím, že jí, to, že jí tím pomůžu, ne, jako ne, nesmí mi to říct v době, kdy cítím, že to nezakapíruje, aby jí to posunulo. Ale ve chvíli, kdy cítím, že je otevřená ty kritice, že vím, že jí to pomůže a že jí to nakopne, že ví, jak to myslím, že to vycítí, jak to myslím, tak jí to řeknu. Upřímná kláda Malíšková. Během svých rolí, které jste stvárňovala, jak v divadle, tak v televizních projektech. Tak objevila jste sama na sobě něco v rámci toho objevování sebe? Co vás překvapilo? Vlastně ani moc ne. Já jsem někde, někde vždycky tuším, že to tam je. A nikdy mě zatím ještě ani moc nepřekvapilo, když to potom pustím jako naplno. A mám na mysli nějaký svoje jako negativní, negativní charakterové vlastnosti nebo agresivitu a výbušnost, která už teď není jako taková, ale já mám pocit, že to vlastně hodně souviselo s mojí frustrací a nespokojeností v životě, ale Mám na mysli třeba na děti jsem hodně byla, jakože jsem na ně křičela a pak jsem se jim omlouvala, že jsem jim to vysvětlovala, že to není jejich problém, že to je můj problém, že já se cítím nespokojená, tím pádem ta energie je ve mně nakumulovaná, potom bouchám prostě a bouchám na ty nejbližší, samozřejmě, což jsou oni. Takže. A z čeho ta frustrace? Přišel? No já myslím, já tak jak to vlastně tak jako zkoumám, tak mám pocit, že ta frustrace už se hromadí v dětství, když vám rodiče, společnost, okolí nedovolí se projevit, tak jak by potřebujete, abyste se projevit mohla, to dítě, že vám to jako neumožňují, nebo nejsou na vás dostatečně napojený, nebo citově napojený, neumožní vám ten. Ale ten... Ro rodina přece byla v pohodě, ne? Zemědělci. No jako byla v pohodě, ale byly tam vlastně taky velký konflikty mezi jako rodičema a taky. Oni taky pocházejí z nějakých rodin, taky, ne, taky neuměli projevovat úplně, třeba můj táta, úplně nějaký cit, protože se to v, u nich v rodině jako nedělalo a to se teďko já to úplně cítím, jak se to přeneslo na mě a jak já teď uh, chci a musím to čistit, aby se to nepřenášelo na moje děti. A s tím souvisí nějaká ta otevřenost a ta upřímnost, protože já chci, aby oni už se nezabývali některýma traumatama a poškozením, kterými jsem se musela nebo se zabývám já. Kterým traumatem jste se zabývala úplně nejvíc? Strachy. Já, já jsem zjistila, že v sobě třeba kolem do těch 19 let já jsem se moc vlastně vůbec neprojevovala, protože jsem se bála. Já jsem se bála projevit, bála jsem se chodit někam mít poprvé do společnosti, kde bylo víc lidí. Bála jsem se poznávat lidi, protože všechno a všichni mi zrcadlili to, jak já jsem ještě neobjevená a neprojevená, jak vlastně nevím, kdo jsem. A já jsem se vlastně toho bála. Až teprve potom, když jsem se dostala na Damu, tak jsem se dostala na katedru autorských tvorby k profesoru Ivanovi Vyskočilovi. Mm. A tam při těch improvizacích, při tom dialogickém jednání, když jste hozená do vody před lidi a musíte, nevíte, co máte říkat, a musíte víc dialog sám se sebou právě naprosto upřímně, protože jakmile zapojíte hlavu a snažíte se to vymyslet, nebo když se odpojíte o, taky od těla, tak ono je to všechno vidět. A tam najednou jsem se setkala nějak poprvé úplně sama se sebou, že jsem si říkala, aha, tak já jsem schopná i tohleto dokázat. A, a to máte obrovský strach. Prostě když poprvé vylezete před ty lidi, kteří samozřejmě všichni všechno vidějí, co se ve vás děje, tak když tohleto prostě překonáte, tak začnete opravdu objevovat z toho strachu, z té paniky sám sebe. A tam, tam já jsem si řekla, aha, tak tohleto je moje cesta. Říká Klára Melíčková v osobnosti Plus u nás dneska ve studiu, když jste zmínila děti. Kolik je vaší dceři? 19. Dceři je 19 a synovi 13. Tak, a na bázi vlastních zkušeností se vám podařilo odbourat takové ty komunikační bloky, které k vám měli vaše rodiče. Je to no, tak? No, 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 no. se. nejenom rodiče, vlastně i jako třeba učitelé, společnost, lidi, kamarádi, jako všichni, ale děláte si to vy sama. Podle mě uh, si přitahujete do života to, co vyzařujete. Mm. Takže... Já jsem si jenom myslela, že takovéto... to uh... Vyjadřování emocí směrem k dítěti má jít primárně od rodičů. Že ho ani moc nečekáme od učitelů, ani moc ho nečekáme od společnosti, ale taková ta kotva v životě v té jo, to době, jo, to, to jsou pravdu. rodiče a ti vás mají vlastně e, tou láskou zasypat a to se nedělo. Ale ne, ono se to dělo, ale ono se to dělo v rámci jejich možností a v rámci jejich poškození. Což já jsem v té době, toto to dítě v té době neví. A teprve až jak stárnete a, za, zabí, a začnete se zabývat svýma strachami, tak všechno vás to hází k těm rodičům. Takže přes ně se potom dozvídáte jakoby o sobě, proč vám se to děje. A jste schopná chápat to, co, proč oni se tak chovali, protože to začínáte rozplítat přes sebe. Jasně. A ke směrem ke svým dětem jste tedy žádné takové bloky neměla? No, měla jsem jich o 70% méně než moje rodiče díky tomu, že už jsem si to uvědomila v, prů, jako v průběhu toho, když jsem s nima žila, že jsem si vždycky jako už říkala, aha, tak tohle to takhle není, to je přece jinak. Teď mi něco říkáte, ale zatím je něco jiného, co zatím jako kurňa je. A na to jsem vlastně postupně přicházela tím, jak jsem zpracovávala, já jsem prošla jako různýma terapiem a různýma alternativními metodami. Já jsem chtěla říct Klára Milíšková, která si dělala sama zjevně léta psychoanalýzu. Tak... No <laughs> ne, sama, s pomocí právě různých poradců, poradky, terapy že jsem opravdu za těch 20 let jsem prošla jako let's, let teams. A všechno to mělo pro mě význam, všechno to mělo smysl. Že teď, jak v té situaci, nebo v, teď, jak se nacházím ve stavu jako teď, mám pocit, že teprve teď dobíhají nějaký puclé, zacvakávají toho, na čem celý život je, jako by dělám. Myslíte si, že ta vaše cesta k tomu vyrovnání, k té pohodě, k tomu vyzařování pozitivnímu, které máte. Takže ta cesta byla složitá? A vlastně, když jste se zakousla do toho problému, což jste se evidentně zakousla už dávno, mm, mm, tak to vlastně pak šlo samo, lehce. No vlastně ono to ono to pořád nějak běží, ale jsou momenty, kdy zakopnete, kdy se vrátíte zpátky, kdy máte pocit, že to nemá smysl, že to nemá význam, že se to vlastně, že se to nic neděje, že je všechno špatně. Ale vždycky, vždycky, se potom něco stalo, že se ukázalo, že to bylo vlastně správně. Ale jsou období, i teď jsou období, kdy, mám, kdy, mám, kdy, je, kdy je mi, jako není mi dobře, kdy, je, kdy, mám jako stíhy, kdy mám, kdy brečím. Hodně často vlastně teď mám pocit od listopadu dobře, jsem pořád brečela. Jsem by jako kdybych vyplakávala všechny nějaký emoční nánosy, které jsem v sobě měla, protože vždycky se to objevilo s nějakým tématem, ten pláč. A už dřív jsem třeba plakala, bylo mi z toho jako zlé, že jsem plakala, že jsem si říkala, a já se nemám dobře, já, mě je smutno, já nemám dobře, nežiju dobrý život. A teď už chápu, že ten pláč je strašně důležitý, že to je jedna z možných cest, jak vyplakat ze sebe ty tlaky a, emoční bloky. A co prostě. je u vás impulzem k takovému pláči? cokoliv, že někdo vám něco řekne, něco někde zaslechnete, uslyšíte muziku v rádiu, vidíte film, situaci ve filmu, která vám něco připomene, může to být úplně cokoliv. Jdete po ulici, najednou se podíváte, vidíte slunce a, a spustí se vám pláč. Ty spouštěče jsou úplně rozmanitý. Klára Milíšková ve studiu Českého rozhlasu Plus. Když jsme mluvili o tom, co jak jsme se rychle dostali k těm eh, trapným padesátkám, tak tam stojí, že jste v Roudnici vyrůstala, absolvovala gymnázium, ale její ambice byly vyšší. To mě zaujalo. Vy jste cítila už tehdy, že máte ambici odejít z Roudnice? Určitě. Táhlo mě to do Prahy. Strašně mě to táhlo do Prahy. Že jsem si říkala, že ta Roudnice je, je, malá. Že ty věci, nebo já jsem tenkrát opravdu toužila být jakoby fotomodelkou. Chtěla jsem si to zkusit, nebo modelkou. A jediná možnost byla jít do Prahy. Takže jsem šla do Prahy a jakmile jsem se objevila v Praze, tak už se to pak jako rozjelo. Klára Melíčková už jenom posledních pár otázek. Vaše děti, obě dvě, tak jdou trochu, alespoň náznakově v té vaší cestě? No, syn se zatím nějak neprojevuje, ale dcera ta se dostala teď na umprumku, na výšku, na obor textilní tvorba, takže tady spíš tou výtvarnou cestou. A trápí vaše děti stejně zmatené emoce, jako jste měla vy? V já mám pocit, že oni to mají mnohem srovněnější, než jsem to měla já. Zjevně vaší zásluhou taky. Jo, to si myslím taky. A s Davidským divadlem, tam jste od roku 96, cítíte se s nimi, s tím divadlem, jako by srostla trvale? Nebo si dovedete představit, že z Davidského odejdete do nějakého jiného? To si zatím vlastně ani představovat nechci. Proto, ale mám, jako říkala jsem si, že bych ob, možná si ráda někde zahostovala, ale zatím to pro mě pořád ještě tepe v těch dejlicích a je to tam pro mě živý. Pořád ještě mám touhu se setkávat s těma lidma, objevovat s nima, hrát s nima. Stýkáme se i v našich normálních civilních životech, nejenom v divadle. Takže pořád si myslím, že ještě to tam smysl má. Herečka Klára Melíšková byla mým milým hostem. Děkuji, že jste přišla. Taky vám děkuji. A od mikrofonu Českého rozhlasu plus zdraví Barbora Tachecín.